Televize Barrandov uvádí Otec Braun. Rozhauptnerová, dolní brána. Originální nápisy z 11. století, vidíte? Nemyslíte spíš tenhle krásný nápis z 21. století? Pochybujete o mé lásce k umění? Já nepochybuji, já věřím. Vy věříte? Rozhodně ve vaši lásku k poživatelnému umění. Tomu nelze nepropadnout, zvlášť když ho provozujete vy. Tak teď odolejte tomu turistickému potěšení a těšte se na moji vepřovou pečeni. Na tu se těším už 3 týdny a 17 hodin. Není radosti nad radost naděje, pojďte. Pastor Hape už určitě dávno čeká v kryptě. Čup, čup. Monsignor. Buďte zdrav, faráři Braune. Paní Rozhauptnerová? Konečně jste tu, můžeme začít. Je tu Mulich? Zastupuje při otevření biskupa Hemleráta. To jsem si mohl ušetřit cestu. Kde je mrtvola, je i Braun. Vtip a humor se mu vyhýbá, to je celý Mulich. Je to hezké, když spolubratři ve víře tak žertují. Dobrý den, von Bestová. Dobrý den. Dobrý den. Mohl byste si nasadit obličejovou roušku? Když si sundáte klobouk, pomohu vám. Děkuji, ale proč to všechno? To je jen malé bezpečnostní opatření na radu paní doktorky Bestové, předsedkyně naší nadační rady. Je možné, že v sarkofágu se neschromáždily nebezpečné bakterie. To je trochu přehnané, ne? Manueli, prosím. Už jsem byl v mnohem prašnějších dírách a nikdy jsem tam ústní roušku nenosil. Toto je Manuel Castelnuovo z jihotyrolského Brixenu, ale nebojte, přivlastnil si i naši mateřštinu, protože jeho matka pochází z Poríní. Pan Castelnuovo nerestauroval jen v Prádu, ale dokonce i v Sixtínské kapli. Kájo, to stačí. Dobrý den. Během restaurátorských prací v této kryptě jsme našli zazděnou klenbu. Za ní se nacházel sarkofág proboštky, která se jmenovala Frederika z Königsteinu. Žila a působila tu asi před 600 lety. Dopravili jsme sarkofág sem do krypty. Ve světle dnešních názorů se domníváme, že smrtelné pozůstatky ženy, její život nebyl monotónní a obyčejný, patří sem mezi abatyše, které tu našli svůj klid. Proč tu proboštku pohřbili jinde? Tato fakt schytala. Některý bigotní... Co se proboštky týče, koluje o ní spousta různých domněnek a pověstí. Ano. A abychom tu spleť domněnek a hypotéz už rozpletli, tak teď sarkofág otevřeme. Armine, Manueli, prosím, o krok ustoupíme. Opatrně. Já. Konec renesančního umělce. Vevnitř je nějaký nápis. Dost těžko čitelný. Je to v latině. Monsignore, prosím. Latinou lépe vládne náš milý Braun. Mně do nápisu nic není. A co ten prve před branou? Tak mě k tomu pustíte. Potřebuju žebřík. Já dobře. Pomůžu vám, pane Castelnuovo. To není nutné, prosím. Tak. Děkuji. Podržte ho.
Memento. Quod mo... Pro boha. Pane Faráři. Moje noho. Jak je vám, Braune? Dejte mě dolů. Radši zůstaňte ležet, pane faráři. Proč, když chci jít po svých? Vy jen dělejte svoji práci. A nebo jste ho na kliniku. Vezměte ho k doktoru von Bestovi, ano? Doktor von Best? Ano, je to výborný lékař. A navíc můj manžel. Pane faráři, přečetl jste ten nápis? Totiž dokázal byste ho přeložit? Ano, má to něco společného se smrtí, ale víc jsem už vyluštit nestihnul. Dobře. Uvidíme se na faře, Margot. Díky, Kajo. A tvůj, Guido. Jak si vlastně Braun vede, pane pastore? Myslím z ekumenické perspektivy. Z ekumenického hlediska je proti němu Vatikán moderní. Já už jeho staré kosti rozhýbu. Když to neuděláme my, tak kdo? Tak kdo? Zlomeného nemáte nic, pane faráři. Lehké podvrtnutí, malý otok a pár oděrek. Vše je v pořádku, doktore von Beste? Ne, lituji. Všechno ne. Co se děje? Kdyby vám náš pán nevěnoval do vínku kosti, jako mývali dinosaurové... Vy věříte v Boha? Jinak bych tu jako praktický lékař nevyšel z deprese. Proč jsem vás nikdy neviděl v kostele? Chodím ke konkurenci. Jsem protestant jako celá rodina od 30leté války. Z té doby je taky tohle vaše lékařské vybavení? Ne, to jsou nálezy z Egypta. V oblasti medicíny dosáhly podivuhodných úspěchů. Řekněte, doktore, moje masivní kosterní stavba vás nepřesvědčí přidat se k nám? Misionářstvím jen ztrácíte čas. Víra bohužel sídlí v měkkých tkáních, čím jsme se znovu dostali k našemu tématu. Kostra, pane Braune, je právě jen kostra. A ne železobeton. Musíte schodit, máte obrovskou nadváhu. Vždy jsem toužil spíš po duševním zdraví a... Jestli je tohle váš ideál krásy, děkuji pěkně. Můj ideál krásy je má žena. Ale nejde tu o krásu. Tady jde o život. O váš. Ale ne o život věčný. Bez legrace, pane doktore. Co mi předepíšete? Nic na hubnutí, vám pomůže vůle a ta je bez receptu. Předepíši vám elastickou punčochu, dostanete ji v lékárně mojí ženy. A co se týče poškozených vazů, pomůže vám jedno. Pohyb a zase pohyb. Opřete se o mě. Ne, můžu chodit sám, vidíte. Co vám řekl doktor? Mám nosit punčochu. To zařídím. Dojdu si tam sám, doktor mi předepsal pohyb. Zůstaňte tady. Učiním touhy a bolesti plná sídlem tvým své srdce i oči. Vejdi ke mně a zavři bránku. Vyžeň ten kol z mé... Bol. Ne kol. Vyžeň ten bol z mé hrudi. Pane faráři, vy? Co? To jste napsal vy? Ne, to je od Rukrta. Vy ho znáte? Je to romantický básník z Frankenu, 19. století. Aha, takže to nepíše sám. Juliano, mohla bys to přinést? Jistě. Pane faráři, právě jsem mluvila s panem Castelnuovo. Bohužel jste při svém pádu do sarkofágu ty pozůstatky pořádně rozdrtil, takže teď půjde jenom velmi obtížně zjistit, kolik osob něm vlastně leželo. A je to důležité? Tady v Harcu jsou všechny tajúplné příběhy důležité. Mluví se tu taky o kletbě probožky Frederiky, po které jsem mimochodem pojmenovaná. Frederiko, těší mě. Jenomže nikdo neví, co ta probožčina kletba obnáší. Co asi? Tedy říká se, že ze vzteku z toho, že se nestala abatyší, se Frederika nechala pohřbít v tomto sarkofágu se svým posledním milencem. A slíbila smrt všem, kteří by se opovážili rušit poslední hnízdečko jejich společné lásky. Ano, pro pána Boha. Bojíte se, když jste spadnul dovnitř? To by se přece dalo vyložit jako vpád do soukromí, ne? Ale pane faráři, vy jste přece muž víry a nikoli pověr, že? Tady v Harcu se hranice mezi nimi stírají. Pane faráři, vaše punčocha. Doplácí se 1 euro. A jste si tím jistý, že ta báseň je od Rukrta?
Naprosto. Loupež je lepší než špatná tvorba. Váš muž má vkus. Dobrý den. Paní Erlinová. Ahoj, Juliano. Ahoj. Tyhle hřibky jsem dnes našla. Je jich skoro plný košík. Jak jste přišel na to, že ta báseň je od manžela? Svěřil mi, že jste jeho ideál krásy. Ah, pane Frázi, já mám ctitele. Ale to je pochopitelné. Anonymního, který mi každý den posílá básně. A teď jsem se dozvěděla, že je opisuje. Vy vážně netušíte, kdo to je? Ale ano, ale nějak se mi to k němu nehodí. Juliana, moje pomocnice, mi říká, že bych měla jít na policii. Pane faráři, buďte tak hodný, přeložte ten nápis na sarkofágu, ano, prosím. Je to pro vás tak důležité? Je docela možné, že kletba se týká jenom proboštčiných jmenovky, nemyslíte? To bych mohl být v klidu. Ale já ne. A to byste si přál? To máte opět pravdu. Já vám slibuji, že se pokusím nápis vyluštit. V semináři jsem byl v latině výborný. Pane faráři, vzdělaní lidé, jako jste vy, jsou dnes k vidění jen zřídka. Dokonce znáte romantického básníka Rukrta. Nejsem neznámý obdivovatel. Mně počítejte, paní von Bestová, mezi známé obdivovatele. Co vám to tak dlouho trvalo? Punčocha. A? Co říkal lékař? Nezačínejte, monsignore Mulichu. Pokud se někdo nechtíc ocitne v náručí 600 let staré proboštky, tak se neobejde bez nebezpečí následků. Omlouvám se, neviděl někdo valesku? Ne. S vámi v kryptě, pastore. Ne, myslím později. Ne. Co vám řekl lékař, pane faráři? Všichni jste tak zvědaví. Nepadla řeč o obezitě? V tomto je von Best dost úzkostlivý. Já jsem měl vždycky svou ideální váhu. Valesko? Ideální ano. Váha záleží na pohlaví, výšce a pohybu. Ne, to já dělám, co můžu. Podívejte třeba na své štíhlé luteránské kolegy. Jistě, na první pohled je vždy přehlídnu. Jestli vám to nebude vadit, nechám už všechny žerty stranou. Pokud se má katolická církev stát pro veřejnost znovu atraktivní, musíme začít u jejich služebníků. Bravo, Mulichu, do kláštera s vámi. Máte dvě možnosti, jak dosáhnout ideální váhy. A? Buď dosáhnete tělesné výšky 2,85 cm, nebo zhubnete. A jak to mám udělat? Oddělením stravy. A vy myslíte buď bílkoviny nebo uhlohydráty? Lituji, u vás oddělení stravy znamená to, že od stravy oddělíme vás. To se stalo, Rozhaupnerová nevaří. Protože v životě ženy jsou i důležitější věci, než je vaření. Jo, a jaké? A pak samozřejmě sportem. Sport je mord. V tom se vyznáte výtečně. To je spíš sebevražda. A nezapomeňte ani na náboženský aspekt. Jistě, sebevraždu církev nepovoluje. Ne, myslím první list Korinským 19. Musíte mi pomoct, v tom jsem slabší. Ve svém prvním listě Korinským označuje Pavel lidské tělo za chrám svatého ducha. A v tomto smyslu se už roky dopouštíte znesvěcení chrámu, drahý Browne. U mě jde o chrám, ale ve vašem případě se svatý duch musí třást v ubohé stodole. Velmi rád bych ještě dále naslouchal vaší jadrné bavorštině, ale bohužel musím jít. Předpokládám, že mám od vás vyřídit pozdrav biskupovi. Ano, děkuji. Ještě to. Ach, ano. A nezapomeňte, milí faráři Browne, už nejste boží očko. Jediný zločin, který teď smíte napravovat, je zločin na vašem těle. Buďte s Bohem, faráři. Ježíš, jaké lidi mě to nutíš milovat. Myslím, že si musím povytáhnout punčochu. Prosím, vaše pivo. Děkuji.
Teď už nemám žízeň. Platit! Haló? Pane Castelnuovo? Tukvi requiem eternam perturbas memento quod hic est unus moritorum plus quam credis. Na nápisu je o mrtvého víc, než myslí. Zdá se, že proboštka byla skutečně pohřbena se svým milencem. Nebo je to varování všem, kteří ruší její posmrtný klid. To se týká především vás. Vždyť vy jste jí přímo skočil do hrobu. Její veškeré ostatky jsou teď rozdrceny na malé kousíčky. Okamžik, pane pastore. To vy jste přece otevřel proboštčino lože, tedy sarkofág, ve kterém spala. Proč dýcháte, jako byste se snažil sfouknout narozeninový dort? To k Powerwalk patří. Aha, Powerwalk je pobíhání s činkami. Víte, od doby, co jsem v Harcu, bojuji proti pseudopohanským povírám o kletbách a prokletích, kterým lidé propadli. A byl bych opravdu rád, kdybyste se přidal na mou stranu. Když to neuděláme my, no tak kdo? Ano. Promiňte, pastore. Trochu si teď odpočinu. To se mi zdá. Co? Můj ministrant. Armin se schází s tou dívkou z lékárny. Ale to může, ne? Po uši se zamiluje a pak se mu zhroutí svět. Ano, chtěl bych někdy tomuto tématu věnovat odpolední seminář. Arminovi? Ne, lásce, totiž to je ten problém. Kdyby se všichni milovali, bylo by to fajn. Ale zamilování je problém. Pastore, věříte na zázraky? Jenom na ty, které udělal Ježíš. Kdo věří na zázraky, musí věřit na kletby. Zázraky jsou od Boha, kletba od ďábla. Něco musí pán ďáblu dovolit, jinak by nebyl boj mezi dobrem a zlem. Můj milý faráři Braune, snad se už i mezi vámi katolíky rozneslo, že ďábel je lidský výmysl, který měl vysvětlit existenci zla. Pak je tedy Bůh lidský výmysl, který má vysvětlit existenci dobra? A to je možné. To vás nesmí ani napadnout, pane pastore. A proč ne? Protože bychom byli bez práce. Milí faráři Braune, jak to vypadá, ještě žijete v náboženském Biedermajeru. A já mám pocit, že jste náboženský UFO. Co tu pobíháš bez vodítka? Hafe! Hafe? To je váš pes? Dobrý den. Ano, Haf je můj. Co tady děláte? Já? Pročišťuji svůj zanedbaný chrám, nevidíte? Uh-huh. Jste v pořádku? Asi mám záchvat hladu. Hladu? Jo. Už vím, co dělat. Pojďte se mnou. Pojďte. Něco pro vás mám. Dobrý. Tudy. Pojďte. Pojďte, pane faráři. Oh, přeludy. Mám halucinace. Vezměte si chleba, pane faráři. Děkuji. Červené vám vrátí životní energii. Pane Castelnuovo? Jsem Manuel.
Kvído, na zdraví. Na zdraví. Když jsi sem šel, viděl jsi někoho nebo viděl někdo tebe? Nevím, proč. O téhle místnosti nikdo neví. Objevil jsem ti já a vařením si léčím stesk po domově. Kdo leží v tamhle tom sarkofágu? Abatyš je ze 17. století. Cože? Léčíš si stesk po domově s nějakou abatyší? Snad nemyslíš, že bych se mohl výdle spolehnout na toho celozrného luteránského maniaka. Hippy happe. Ten nejí, ale aplikuje výživné látky. Pozor, ať se to nepřevaří. Odborník. Díky, Kvído, na poslední chvíli. Co máš proti stesku dneska? Polévku a kamzičí kýtu na červeném víně s bramborem plněným česnekovou pěnou a jako desert pusinkový dort. To bych si taky dal říct. Jsi na dietě, ne? Skončil jsem ji z náboženských důvodů. Ale no tak, nech toho. Proč z náboženských důvodů? Ano, při svěcení na kněze jsem měl svých ideálních 80 kilo. Dneska mám 160 kilo. Tak to bude muset polovička pryč. A v tom je problém. Kdo mi zaručí, že schozená kila nebudou ta, která primus vysvětil a nezůstanou ta nevysvěcená? A když se od toho odečtou ještě ta 4 kila, která si měl tehdy u křtu, tak už možná nebudeš kněz, ale jen pohan. Ano, to je dilema. Protože to nevinné kilo nepozná, jestli je vysvěcené nebo nevysvěcené, že? Proto je mou povinností kněze za každé kilo bojovat. Rozhodně. Nezbylo ti tam něco pro mě? Jistě, že. Posaď se. Pověz, Manueli, proč ty vlastně nejsi tlustý? Znáš to přísloví, dobrý kohout nikdy netloustne. Ne. Já jednoduše rychle spaluju. Možná prostě genetická dispozice. Občas mívám pocit, že Bůh není spravedlivý. Za to mám horší neřesti než ty, Kvído. Máš tu prostřeno prodova. Nějak jsem věděl, že přijdeš. Mimochodem vedle tebe stojí skvělé terlánské z Alto Adige. O téhle kuchyni v kryptě vůbec nikdo kromě tebe neví? Objevil jsem tuhle místnost v jednom starém stavebním plánu. Co pak, cítíš korek? Ne, je skvělé. Co se to tam vzadu děje? Netuším. To je asi haf. Ne, haf je tamhle. Je možné, že tady v kryptě straší? Tak, Vído. Farář, který věří na duchy. Už tady bydlím a pracuji celé týdny a nic nadpřirozeného jsem tu neviděl. No tak, na zdraví toho, jak říkáš, celozrného luterána. Na zdraví. Na co pořád koukáš? Na nic. Co by tam mělo být? Sedni si. Konečně. Ještě modlitbu. Dobře? Ve jménu Otce a Syna a Ducha Svatého, amen. Přijď Ježíši, buď hostem u našeho stolu a požehnej těmto darům. Ve jménu Otce a Syna a Ducha Svatého, amen. Dobrou. V klášteře v Epanu trvaly modlitby mnohem déle. Byl jsi v klášterní škole? I v kněžském semináři. Báječně. Nezdalo se mi. Já myslím polévku. Co se stalo? Nebylo to pro mě. Měl jsem velké problémy s celibátem. Řekni mi, že to je největší nesmysl, se kterým katolíci přišli, že? Tak to vidíš ty. Ale víš, co se píše v písmu? Mnoho povolaných, ale málo vyvolených. To jsem si tehdy všimnul. Pak ses oženil, ne? Kvído, můžeme změnit téma, prosím. Proč? Tedy promiň. Bavit se s tebou o ženách je jako kdybych se chtěl s jeptiškou bavit o technikách z Kamasutry. Kamasutry? Hafe? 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 Co je s tebou? Co je? Je mrtvý. Mám nechat provést pitvu psa? Já ale vyšetřuji zločiny. A jak je vyšetřujete? Ano, a jak je vyšetřuji? Nejsem zvířecí detektiv, také proto není zákonný důvod. Co epidemie chorob domácího zvířectva? Vzteklina, BSE? To není můj obor.
Musím vědět, co se v kryptě děje. Co umřel ten pes, nemám klid. Mohl bych být další na řadě. Už jsem slyšel, že chcete zhubnout, ale že si berete k srdci i ochranu zvířat? Máte před povýšením na vrchního kriminálního komisaře. To mám, to ano. Budete brečet, až vyjde najevo, že jste bez země nedokázal vyřešit ani jeden případ. A co bude říkat pucikam, to tušíte, ne? Proč by se na to přišlo? Pane, hloupost je největší zbraní ďáblovou, ale proč si ji ozbrojil zrovna policajta? Aha, ano, ano, nechám tedy toho psa prohlédnout. Chcete pitevní protokol? Ano, e-mailem. E-mailem, všichni to chtějí e-mailem, jak to? Proč? No váš kostelník Armin, ten chce odpověď na svoje otázky taky vždycky jen e-mailem. Co chce vědět? To je kvůli té Juliáně Dingworthové, té holce z lékárny, která je z ústavu a hledá svoje rodiče a Armin jí chce pomoct, protože je do ní blázen, ale je to těžký, je bývalá enderačka a všechny dokumenty jsou prostě fuč. To jste nevěděl? Jde mi o život, to je sobecký i farář. Máte lehce rozšířené zorničky, asi důsledek stresu. Může to být něco jiného? A? A co? Jste snad hypochondr? Nevěřím ani na choroby, které mám. Vytáhněte si košily. Děkuju, to stačí. Něco v kryptě není v pořádku, nemyslíte si? Teď prosím nemluvte. Zhluboka nadechnout, pomalu vydechnout. Ještě? Ano. Něco vědět musíte. Lituji, nebyl jsem tam roky. Dýchejte. Dýchejte, pane faráři. Dobře. Z čeho máte strach? Žiji v Bohu. Nemám strach z ničeho, ale věřím na moc kletby. Na sarkofágu se psalo, že v něm je vždy o mrtvého víc, než si člověk myslí. Nemyslí se ten milenec? No, může to znamenat i čtenáře nápisu. Jak to? Ten nápis je v sarkofágu a ten, kdo ho čte, musel sarkofág otevřít. Ruší tím klid mrtvých a je tedy jasným terčem kletby. A není možné, že se ve vás skrývá kousek pohana? Jak to? Zrovna katolické vaše představy nejsou, to zní jako egyptský kult mrtvých. Byl jste v Egyptě? Za dob NDR na výzkumu. Co jste zkoumal? Jak byli mumifikováni panovníci. Chtěli jste dělat mumii z Honekra? Ano, ale nešlo to. On už byl. Co to je? Vaše dieta, faráři. Sekana. Ano, dieta se sekanou. To je něco pro vás, ne? Můžete jíst, kolik chcete, ale můžete jíst jen sekanou. Nic než sekanou. Díky této jednostranné dietě si tělo musí všechny zbývající výživné látky doplňovat čistě z vlastních zásob. Hubnutí jídlem. O tom jste přece vždycky snil, ne? To děláte stejně jen proto, abyste mi už nemusela vařit. Jo. No to už stejně nebudu muset, když teď budu bez práce. Jak to? Já vás propustil? Ne, ale kdo mě přijme, až umřete? Já umřu? Nemluví o ničem jiném. Farář musí umřít, protože padnul probožce do náruče. A ty se postaráš o sirotka Juliánu, ne? Taky jsem sirotek. Vím, jaké to je. Armin, neexistuje žena, do které ty se nezamiluješ? Tak to je moc hezký, díky. Ona má slabost pro Manuela. Je šarmantní. A restaurátor. Může zrestaurovat její milostný život. Ekumenický katechismus dnes odpadá. Proč, pane pastore? K tomu se nechci vyjadřovat. Jen tolik. Katolický koncept celibátu se mi jeví čím dál víc lákavější. Bude z něj normální člověk. Když se přihlásí k papeži, může z něj být milý člověk. Co to tak voní? Sekaná. Můžu? Nejsi už vegetariánka? To mě zase přejde. Už jsem to jednou zažila. Kdysi jsem byla i proti týrání kytovců a lovu zvířat. Nebo to snad bylo naopak. No, to už je pryč. Musela jsem tím projít. A proti čemu si teď? Proti Kajovi. Jak mu říkáte, hippy-happy? To na něj sedí. Pohádali jste se? Voní to suprově. Tak mi to všechno nesněste. Zatím.
Voní jí to suprově. Zatím stojíš taky ty? Ne. Fajn, už se těším, jak se do toho zakousnu. Ale musíte hodně schodit, pane faráři. Hollywoodská dieta. Cože? Dřív, než se kuchyně stane svědkem dalších katastrof, budu držet hollywoodskou dietu. Ovoce, jogurt, ananas. No výborně. Ale zatím asi něco je. Abych se dál nestrapňoval, nebudu provozovat powerwalk. Zvlášť, když si myslíte, že už umřu. Ale? Odvezete mě dvakrát týdně do fitness centra, kde se bezmyšlenkovité mučení těla provádí mezi čtyřmi zdmi. Kdy vás mám vyzvednout? To nemusíte, půjdu pěšky, aspoň se trochu uvolní. Dobře, tak vám koupím ananas k večeři. Výborně. Žebírka de Turnera al Jerez. Ten recept mám z doby, kdy jsem byl v Madridu. Manueli? Takhle si představuji wellness. Na zdraví. Zahafa. A podívej se na to. Co to je? Hafův pitevní protokol. A? Jed. Cože? Hafa někdo otrávil? Nevím, ale je docela možné, že se dostal k nějakému kousku kostry. To možné je. Sám si viděl, že tu pořád okolo běhal. Možná ho stihla kletba proboštky. Rušil její klid štěkáním. Kvíno, prosím, tomu sám nevěříš. Její kletba může stihnout kohokoliv. No tak si, Kvíno, užij poslední večeři. Děláš si ze mě legraci? Kvíno. Už 15 let restaurují krypty, hřbitovy a kaple po celém světě. Viděl jsem víc koster než leckterý hrobník. Byl jsem u otevření sarkofágů, ale nikdy v životě jsem nebyl ani den nemocný. Jedno jsem pochopil, až budu na řadě já, nechám se spopelnit, protože nechci hnít pod drnem. Tak, dobrou chuť. Ve jménu Otce a Syna a Ducha Svatého. Svatého amen. Amen. Přijď Ježíši, buď hostem u našeho stolu a požehnej těmto darům. Amen. Amen. Vynikající. Poslyš, seš si jistý, že Hippy Happe o tom tvém úkrytu neví? Už nejsem taky jistý. Možná, že tady včera večer někdo byl. Chybí něco? Ani ne. Ale jako by byly věci na jiných místech. Ale dokud mi to přímo nevyčte, tak mi to může být jedno. Jen když bude hotová freska. Jsem s ní trochu pozadu. Musím odklít strop a stěny a poslední dobu mi není moc dobře. To je věk, Manueli, nejsme mladí zajíci. Mladí zajíci? Co ti myslíš? To říkáme v Bavorsku. Co je zas tohle? No, místní mládež se dává nahoře sraz na milostné schůzky. Nevzpomínáš, jaké to bylo, když jsi byl mladý zajíc? Nemám na co vzpomínat. Co? Nemáš slabost pro ženský? Pro Hildegardu z Bingenu. Kvído, to je 500 let po smrti. No a? Co nějaká živá? Znáš tu lékárnici? Kterou? Frederiku von Bestovou. Frederika? Jmenuje se asi po té proboštce, ne? Tak ta by se mi líbila, kdyby se mi líbit směla. No. Proč se tváříš tak divně? Není podle tvého vkusu? No. Frederika je hezká. A ta mladice, jako je ta Vali, Hippy Happeho, ta je zas neposedná. Jo, takový zajíci. Pořád utíkají. Možná to Hippy Happe potřebuje. No, řekni, to už by stačilo. Co tak hlučíte, jde to i potichu. Vidíte si jinam, tady je svěcená půda. No, v podstatě to není nic jiného, než výraz přikázání miluj bližního svého.
Erotickým projevem katolíků je jídlo, ne? Myslíš, že po tvém telecím už bylo vzrušení dost? Jídlo je pro žaludek a žaludek je pro jídlo. První dopis korinský. Ještě to pokračuje. Tělo však není pro smilstvo, nýbrž pro pána. A pán zas pro tělo. První dopis korinským, kapitola 6, verš 13. Tuhle část jsem zapomněl. Upřímně řečeno, jsem to ani nechtěl vědět. Kam teď voláš? Bookmakerovi. Biskup Hemlrad. Farář Brown. Browne, odkud voláte? Od někud mezi Sodomou a Gomorou, kam mě poslal Mulich. Tělo však není pro smilstvo, nýbrž pro pána, a pán zas pro tělo. Správně, milý Browne, buďte statečný. Odkud pochází ten citát? To vám došlo víno? Vsaďme se zase o Chateau Neuf. Od daňové reformy. Se mohu sázet jen o domácí víno. Je mi líto, Browne, ale konkordát, chápete mě. Jak je to místo? Tělo však není pro smilstvo, nýbrž pro pána. A pán zas pro tělo. Teď jsem právě u večeře. Mám vynikající rýnské vepřové. Pošlu vám za chvíli SMSku. To byste si to našel. Nebo tím pověřil Mulicha, hned teď. Takže, jakže byl onen citát? Tělo však není pro smilstvo, nýbrž pro pána, a pán zas... Tělo však není pro smilstvo, nýbrž pro pána. A pán zas pro tělo. A pán zas pro tělo. Jak se daří jinak, milý Browne? Už se ten ekumenický projekt nějak rýsuje? Chcete získat čas? Mulich vám už říkal, jakou nabírá podobu? Je tam? Myslíte mého milého monsignora Mulicha? Vašeho adjutanta. Chcete se vsadit? O ten citát? A je to opravdu krásný citát. Místo plné téměř božské moudrosti. Ano. Před třemi týdny jsem ho dokonce použil ve svém kázání. Já hned přijdu. Na Septuagesimu. Takže víte, odkud to je? Víte, nechci vás napínat na skřipec, Browne. Korinský. Ale chci vám trochu opepřit život. Jak opepřit? Korinským. Korinským. Stojí to v listě korinským. Kde v listě korinským? Je to v prvním listě 6. Ano, sakra. Ano, Kvído, nemusíte začít klít, když jednou prohrajete. Manueli, co je? Faráři Browne. Manueli. Manueli. Zvednul se mi žaludek. Musí to být něco z jídla. Nám dole trochu ledu. Mně nic není. Je ti zle často? V poslední době ano. Musíš k doktorovi. Co? Tam nepůjdu. Ne. Není ti zle, že jsi tu vystaven neřesti, ale to bys asi nezvracel. Z toho to nebude. Odvedu tě zpátky. Musím do kostela. Co, teď? Hippy Happe pořádá ekumenickou africkou noc. Politicky je to korektní. No tak se hezky bav. Čau, Kvído. Manueli, jsi celý promočený. Fresková horečka. Tu měli renesanční malíři. Prakticky se zbláznili, protože týdny nevyšli z kostela, kde pracovali. Ale díky, je mi líp. Odkud vlastně víš, že Hippy Happe mu utekla Valeska? Hele, Kvído, můžu k tobě zítra přijít na zpověď? Dobře. Nějak se mi toho dost nakupilo. A myslím si, že bych měl ulehčit duši. K Happe mu nechci, ten zná pravidla hokeje a ne zpovědi. Já jsem se tě na něco ptal. Kvído, zítra u zpovědi, no? Dáš mi rozhřešení, nebo mi ho odřekneš. Už musím jít. Tak zítra. Čau. Jistě. Dávej na sebe pozor. Díky.
Ano? Kde to zatraceně vězíte? Bubeníci už dávno začali. Jsem na cestě, Rozhaupnerová. A byl jste v tom fitnessu? Proč se ptáte? To si opravdu myslíte, že nevím, jak to bylo? A už vás znám, když mi na otázku odpovíte jinou otázku. Slábne mi baterka, ztrácím vás. Zase tu na mě číháte? Co? Vy jste od Rozhaupnerové, je to tak? Nechte mě, nic vám neřeknu. Proč se tu schováváte s dalekohledem? Do toho vám nic není. Nic! Nejspíš jste úchyl, který špehuje milence. Neopovažujte se mi připisovat takové úmysly. To zde zcela jednoznačně popírám. Kdo vůbec jste, vy zvědavče? Tak kolik vám za to Rozhaupnerová platí? Nikoho toho jména neznám. Kolik vám platí? Já jí to strhnu ze mzdy. Nikdo mi za nic neplatí. No a už vůbec ne tahle ta záhadná osoba. Ale pastora Happeho okamžitě vyrozumím, jste že... od Happeho. Vy jste od hippy Happeho. Co si to dovolujete? Mluvit o našem pastorovi s takovým despektem? Vy hulváte! Jsem farář Brown, ekumenický bratr pastora Happeho ve víře. Ano, ano, já jsem zase papež. Půjdete se mnou. Vy půjdete se mnou. A kam? Semhle! To je můj kolega farář Brown, pane Švenke. Vidíte? A kdo jste vy? Albert Švenke. Chemik, restaurátor, amatérský archeolog a v odborném je světě... Je známý také jako Schliemann z Harzu. Albert, je snad lepší, když vás chválím já. Sebechvála smrdí. Pane Švenke ještě v dobách NDR vedl velkou vědeckou expedici do Egypta. Mohu, pane pastore? Co to děláte? Nejste poslední dobou trochu ve stresu? Kopal jsem v údolí králu, potápěl se v Alexandrii, hledal tam památky. Snad pořád ještě nevěříte na ten nesmysl s Frederičinou kletbou. Kletba pro božtky. To vy jste to způsobil, pastore. Ano, teď se džin dostal z láhve a já jsem bez práce. Kvůli Happemu? Protože pan pastor svěřil restaurování krypty tomu katolickému šarlatánovi Castelnuovovi a ne mně, který bych jí provedl mnohem kompletněji a ještě navíc za lepší cenu. V záležitosti s Castelnuovem nejsme tak úplně zajedno, ale je nesporné, že Castelnuovo je přece světově uznávaný koryfej, aspoň co se fresek týče. Dokonce si vyvinul i vlastní techniku. Ano, kterou nezveřejníte, skandal. A proto ho sledujete dalekohledem? Řeknu vám, že v té kryptě se dějí věci, kterým byste nevěřili. O tom si nenechala zdát ani samotná proboštka. Váš ananas, faráři! Přesně vhod. Při téhle hollywoodské dietě se musí čas jídla přesně dodržovat. Nebo už nemáte hlad? Rozhauptnerová. To je ta dáma, která si mě měla na vás najmout. Co jsem měla? To už je v pořádku, Rozhauptnerová. Radši řekněte, jaké věci se odehrávají v kryptě. Jsem člověk faktu. Rozhodně nebudu tvrdit něco, o čem nemám důkazy. Mohl bych taky přijít o svou pověst. Viděla jsi Valesku? Ne, Kajo. Kde jenom je? Vy jste na dietě? Pan farář teprve začíná. To vidím. Ale hollywoodská dieta... ho nikam nedostane. Podívejte se na mě. Vegán. Žádné maso, ryby, mléko nebo vejce. Jen rostlinná strava. K tomu meditace s poslechem delfínního zpěvu. Vypálím vám CDčko. V čem je trik? Při zpěvu delfínu vám snad přestane chutnat? Ovoce a zelenina. Plné vitamínů. Ducha zase povznese. Krásný zpěv delfínu, jen tak se toho rychle zbavíš, co tě táhne k zemi níž. Hollywoodské diety nech, je to jen drak ve velký spěch. A Ribert je také báječný improvizační básník. Na třetím zemském Poetry Slabu Hartz hledá superbásníka, obsadil druhou cenu v kategorii seniorů. No, vidím, že toho zvládáte hodně. Cože? Milý pane faráři, už začneme. S Valeskou nebo bez ní? Nechceme nechat svoje přátele z třetího světa dlouho čekat, že? Až po vás. Ve jménu božím. Thank you.
evangelické tamtamy, Bůh ve spojení s africkým folklorem, Schliemann z Harcu, k tomu ještě dokonce i zpěv delfínů, Rozhauptnerová, která jen krájí ananas, a k tomu hází očkem po restaurátorovi z Jižních Tyrol a biskup, který vyhraje sásku. Něco tu smrdí, Armine. Cítím to tu ve vzduchu. Proboštčina kletba. Armine, svět se asi zbláznil. Kdybych neměl tebe, to bych si snad zoufal. Dobré ráno, pane faráři, tentokrát ta zpověď bude stát za to, to vám řeknu rovnou. Lituji, mám na desátou objednaného hříšníka. To je to teď jako u doktora, pořadí podle pojišťovny nebo co? Mám snad duši druhé třídy, pane faráři. Náš pán Bůh je spravedlivý, proto má pořadník i on. Brown? Zpověď po telefonu? Řím se zbláznil. Pane, zalíbilo se ti povolat ho k sobě. Cesty páně jsou nevyzpytatelné a nesmí být vroubeny lidským hněvem. Ale já se Hospodina nebojím, protože až se ti zlíbí povolat mě k sobě, tak tě budu následovat. Vím, že Hospodin je můj pastýř a nebudu mít nedostatku. To není kletba, pane. To musel být zločin, já to tušil. Pane, slib, který jsem dal biskupovi, že nechám kriminalistiky, je zrušený už od minule, ano? Pane, biskupem vynucený slib je zrušený už jednou provždy, ne? Pane, rozumím. Musíš nejvěrnějšího služebníka tak trápit. Pane komisaři? Pane pastore? Dobrý den. Kdo našel tělo? Chtěl jsem se ho po raní bajkerské mši zeptat, jak postupují práce a... On tu ležel. I hned jste uvědomil policii? A záchranku. Možná, že ještě žil. Záhadná smrt. Zvládnete to, Geigere? To je pro mě běžná záležitost. Technici jsou tu? Jo, už jsou tady. Co by na to mělo být záhadného? Měl byste to tam dole vidět. Manuel tam měl soukromou zemi blahobytu. Spousty jídla a pití a přijímal tam i hosty. Jaké hosty? Mně to přišlo, jako by tam pořádal hostinu. Pro mě je případ jasný. Infarkt z důvodu obžerství. Dnes odpoledne se ke mně chtěl přijít vyspovídat. A tak si podle katolického učení vzal vinu za všechny své hříchy sebou na věčnost. Pochopte už konečně, jak šílený ten koncept ústní zpovědi vlastně nevím, je. Nevím, jak těžké je břemeno hříchu, které si bere na věčnost, ale včera jich litoval. Bůh už si to jistě nějak zařídí. Můžu ho vidět? Ať ti Bůh dá klidného spočinutí v životě věčném. Požehnej ti Bůh všemohoucí, Otec, Syn i Duch Svatý. S Bohem, Manueli. Pane Beste, co tu děláte? Jsem místní úřední lékař. Srdeční zástava v důsledku zhýralého života. Bože, co ten chlap tam dole dělal? Jídlo, pití, ženské. Vystavil jste úmrtní list? Ano. Tak to už nebudu potřebovat pitvu. To nebude nutné. Všechno je v pořádku. Hezká smrt s hubou plnou žrádla. Promiňte. Manuel se mi nedávno důvěrně svěřil, že by po smrti dal přednost kremaci. Ano.
No a v takovém případě, Geiger, opravte mě, je nutné provést pitvu. To je nutné, ano. Jste si jistý, že chtěl pohřeb žehem? To mi pouze důvěrně řekl. Ale jistě se najde i jeho poslední vůle. No, já musím zatím. Kam chcete jít, faráři? Chtěl jsem se podívat do krypty. Tu jsem chtěl nechat zamknout. Jak to? Víte, technici tam dole mají ještě nějakou práci, hm? Já, nakonec krypta zrenovována nebude. Nebo se dostane na řadu Švenke. Jak jste na to přišel? Dělal si na ní záluzk. Teda, to kryptu raději osobně vybílým vápnem. Dobře. Pane faráři, ano, je v pořádku. Dobrý den, paní Bestová. Jak vám můžu pomoct? Chtěl bych něco proti bolení hlavy a chuti k jídlu. Ano? A vy držíte dietu. Musím krotit svoji chuť k jídlu. Promiňte. Co jí je? Smrt pana Castelnuova nás všechny hluboce zasáhla. Ona ho taky znala? Toho tu znali všichni. Byl to takový toulavý pes. Ano, toulavý pes, tak se to dá říct. Tu máte 3x denně a chuť vás přejde. Prostě mě nech na pokoji. Nemůžeš to pochopit? A proč ne? Protože... já... Neptej se mě na to. Ten mladý muž bydlí u vás, že? Armin, můj ministrant. Nemůžu ti to povědět. Tak mu řekněte, aby nechal Julianu na pokoji. Ten klacek pro ní není. Vměšuj se jen do těch věcí, ve kterých jde o lásku k Bohu. V mezilidských vztazích nadělám vždycky zmatek. Tak to přece není. Ale stejně vás chci poprosit. A neptejte se mě, prosím, proč. Řekni mi to. Děkuji, Rozhauptnerová. Ale nechci, už mě apetit přešel. To už se vám strach nakonec dostal pod kůži? Ano. Manuelova smrt je skutečně dobrý odstrašující příklad. Ale musíte to sníst, musíte přesně dodržovat rozpis diety. Ale faráři... Co? Ach tak. Nezačínejte s pátráním. Pátrání mám v krvi, Rozhauptnerová, to byste nepochopila. Co? A jsem si jistý, že Manuela někdo zavraždil. Ano, a já dokonce znám jeho vraha. Vy? Ten Manuelův vrah se jmenoval Manuel. A jeho zbraně byly alkohol a kalorie. To je blbost. Vy z toho děláte zločin jenom proto, že si nechcete připustit, že obžerství může člověka zabít. Já to jasně cítím. Je z toho cítit jen šnaps a štrůdl. To říkají všichni, ale není to tak. Když ihned necháte svého pátrání, možná bych mohla vysadit dietu. Při hledání pravdy, Rozhauptnerová, nemůžeme dělat kompromisy. Byť sebelákavější. Tak. Oh, můj bože, faráři, co je? Nemůžu dýchat. Nasadím vám velice účinné antibiotikum. Navíc denně sněste 3 kelímky jogurtu na střevní mikroflóru. Víc budeme vědět až po provedení krevního rozboru. Co si myslíte, že mi je, pane doktore? Těžko říct. Mohlo být o virózu, doporučuji klid na lůžku. O jakou virózu? Nemám tušení. Viry snadno mutují. Objevíme vir, vyvineme protilék a zítra se vir změní. Vy umíte povzbudit. Určitě najdete pokoj ve víře, pane faráři. Ale snad ne věčný pokoj. Bůh stvořil člověka k obrazu svému, píše se v Bibli. Ano, Genesis 1:27. Vlastně tam mělo být virus. Ano. Bůh stvořil virus k obrazu svému. Protože jestli někdo naplní boží přikázání a podmaní si celou zemi, tak to potom budou viry. Tou dobou lidé dávno nemusí být. Prováděl jste virologické výzkumy i tehdy v Egyptě?
Znáte kletbu faraonů? Myslíte tím zřejmě tajemnou smrt kopáčů, kteří záhadně zemřeli po otevření hrobu? Dodnes to není vysvětlené. Domníváme se, že při otevření hrobu došlo díky zvýšené koncentraci kyslíku k nárůstu populace mikroskopických hub. A oni se jich nadýchali a potom se tím otrávili. To je možné. Nabrali jsme tehdy množství vzorků ze stěn různých hrobek. Vedení NDR chtělo zjistit, jestli by se ty houby náhodou nedaly použít jako biologická zbraň. Ano, taková byla doba. Za studené války. Je možné, že se nejdřív Huffovi a potom Manuelovi stalo něco podobného? Totiž, když člověk otevře 600 let starý sarkofág, může se také do okolí dostat nějaký jed, který ti dva potom vdechli. Jak jste na to přišel? Pane doktore, mám stejné symptomy jako Manuel. Návalím dlob, bolest v žaludku. Vy jste tak říkajíc padnul do jámy lvové, že ano, pane faráři? Ale uklidním vás. Tenkrát jsme zjistili, že ty jedovaté látky, jestli vůbec, člověka zabíjí jen, když je jim pravidelně vystaven. Jak pravidelně? Proč se ptáte? Byl jsem u Manuela několikrát. Kvůli dietě, chápete? Kletba faraonů jako odplata za zločin. Čtete asi moc detektivek. Ale mám jednu dobrou zprávu. Ano. Dietu můžete i hned zrušit. Vaše tělo potřebuje bohatou stravu. Co se týče vyhýbání se dietě, platí pro vás lékařské zpovědní tajemství, především ve vztahu k mé hospodyni. Nejste ženatý a jste pod pantoflem? Každý nemůže mít tak krásnou ženu. Jsme spolu rozvedení. Jak dlouho? 2 roky, 4 měsíce a 21 den. Pane doktore, nemohl byste mi sem poslat Armína? Musí něco udělat. Pošlu ho. Zatím, uzdravte se. Objevil jsi něco? Vůbec jste mi neřekl, co bych měl hledat. Rozhlédni se tam. Jsou tady sloupy, sarkofág a lešení. Není tam čerstvě oškrábané místo? Na jednom sloupu. Tak z něj nožem trochu oškrabej a naber to do pytlíčku, který jsem ti dal. Dobře. Drž si před nosem kapesník, až to budeš dělat. Mám něco lepšího. Ano? A co teď? Jdi dozadu do té tajné místnosti dole pod schody. Jak se tam dostanu? Musíš odsunout tu desku s křížem uprostřed. To je jako čarodějnická kuchyně. Co se děje? Totiž všude je tu spoustu bylinek a tak. Na nic nesahej. Ale technici tu už byli. Vyznačili místo, kde ležela mrtvola. Co je tohle? Co je? Dvě činky podobné těm vašim. Ty vezmi s sebou. Někdo tu je. Co se děje? Kdo sem jde? Kdo? Nevím, zamknul jsem. Už odchází. Poznáš, kdo to je? Vidím ho. Kdo to je?
Neznám ho. Tak ho popíš. Středně veliký, střední věk. Vypadá trošku divně. Na hlavě má rádiovku a brejle. Rádiovku. Aribert Schwenk. Co tam pohledává ten Aribert Schwenk? Vylez na to lešení. Tady nic není, pane fanáři. Kýbel, hadr. Co je tohle? A co? Okamžik. To je kamera. Kamera? Ano, webová kamera. Webová kamera? Mám ji sundat? Proboha, ne. Na nic nesahej, nech to a vrať se sem. Dobře. Webová kamera v kryptě. Kdo dá do krypty webovou kameru? Možná ten blázen Aribert Schwenk. Dal mi svoji vizitku. Aribert Schwenk, Schliemann z Harcu. Webová stránka. A jsem tam. S kým si to povídáte? Se sebou s vámi nemůžu. Ne, rozhodně ne o vašich bláznivých konspiračních teoriích. Tady máte svoje léky. Tak bláznivé to zas není. Tak Kajo. Kdo? No tak pan pastor Happe. Ten mi říkal, že měli Manuela všichni rádi. Vražda přece musí mít nějaký motiv. Alespoň jeden Rozhauptnerová. Mimochodem, už zase došly šunkové rolky. Co já vím, doktor říkal, že máte pořádně jíst. Ne, že se máte od rána do večera spát. Toho jsem se bál. Špatné heslo, zadejte znovu. Je fungus fosforicus arabicus. Fungus fosforicus arabicus. Je dost toxická. Jedovatá, říká se jedovatá. No to je snad jasný. Manuel Castelnuovo toho měl plné plíce. Ano. Dobře. A nyní se dostáváme k případu Aribert Schwenke. Je to ale velmi důvěrné. Geigre. Takže. Proti Schwenkemu má dokonce něco úřad pro vyšetřování zločinů komunismu. Byl kdysi u Štázy. Kolegové říkají, že každou chvíli podává nějaké oznámení, že někdo ruší noční klid, že někdo blokuje ulici, že ho vykradli, no... Prosím? Ne. Asi před 6 týdny. Umělecké předměty. Ne. Není tam napsáno umělecké předměty z Egypta, pane faráři. Dobře, tak já se ujmu vyšetřování a... Prosím? Něco od techniku? No, když od techniku něco přijde, posílám to hned rovnou k vám. Ale je to důvěrné. Geigre, vy jste samohybný mučící nástroj lidského rozumu. Měli by vás zavřít a nechat soudit v Hágu. Geigre? Pane faráři? Pane faráři, máme zrovna s panem pastorem Hatem kurz relaxační meditace. A vy tady řvete tak strašně, že medituji jen nad tím, jestli na vás mám vzít tu velkou paličku na maso. Víte, nad čím medituji já, jestli mě chcete umučit hlady k smrti. Co to bylo? Nemůžu se na tu Aribertovu kameru prostě dostat. Vyzkoušel jsem už 200 různých hesel. Myslím, že jsem to našel. V místních novinách. Co? Vyfotil jsem to mobilem, hned přijdu. Tolik času zase nemáme, tak mi to pošli do počítače. Dobře. Vangenorodský kurýr 82. To není možné. Gero von Best a Albert Schwenke při odjezdu na egyptologickou expedici byli tam oba dva? No a?
Nic mi o tom neřekli. Určitě, co jsou oni? Ano, doktor von Best a chemik Aribert Schwenke, autor známého díla Cantus Delphini při odjezdu k Nilu. Cantus Delphini? Schwenke nám přece říkal, že u zpěvu delfínů medituje. Cantus Delphini. Heso přijatlo. Co se děje? Armine? Dostali jsme se k té kameře. Krypta? Udělá fotku každých 15 sekund. Proč to dělá? Je tu asi tak 5000 fotek, dokonce víc. Víc. Teď už proti Stasi neřeknu ani slovo. Ta houba, ten arabikus, byla na místě úplně všude, i ve vzduchu. I když jejím přirozeným habitatem jsou místa s vysokou humiditou a stálou teplotou nad 35 stupňů, tu píšou. Není to místní houba, pane faráři. Taky se jmenuje arabikus. Haló? Ty testy odhalily ve vašem čele přítomnost mikroskopických hub. A to sice druhu fungus phosphoricus arabicus. Následky by patrně bývaly mnohem vážnější, kdybyste neměl tak odolnou konstituci. Poslal jste mi přece ten sáček se vzorkem. Je v něm stejná houba, ale v docela velké koncentraci. Odborníci mi říkali, že by vůbec neměla být běžně dostupná. Arvine, doruč prosím tyhle pozvánky a pak ten případ, doufejme, vyřešíme. Dobře. Arvine? Co tvoje láska? A co s ní má bejt? Co se vlastně děje? No, víte, Juliana chce hlavně najít svoje rodiče. A jak jste daleko? Ví jen, že ji do ústavu přinesli jako kojence a pak šla do pěstounské rodiny. A co víte? Nic, jenže jako dítě měla příjmení Millerová. Miller, to je každý druhý. Chce znát tyhle krkavčí rodiče? Nerozumíte tomu, pane faráři. Mě moje rodiče taky jako dítě odložili. A já bych dal ruku za to, kdybych je poznal. Vážení a milí přítomní, toto úžasné prostředí je velice důstojné a vhodné k tomu, abychom uctili památku zesnulého Manuela Castelnuova, kterého mnozí z nás považovali za dobrého či dokonce intimního přítele. Jak naznačuje nedokončená freska za mými zády, Manuel od nás odešel velmi předčasně. Všichni jste sem přišli na mé pozvání, mělo to svůj důvod, ale o tom později. Někteří z vás si řeknou, že je nevkusné vzpomínat na Manuela jídlem, protože ten chlap se přece uchlastal a užral až k smrti. K takovým výrazům bych se neuchyloval, Browne. Můj drahý kolego Happe, kdo zná má kázání, ví, že mám rád jasná slova a že nechodím kolem horké kaše, ale rovnou jdu k věci. Latinsky se říká de mortuis nihilnis bene, o mrtvých jen dobře. Pod touhle záminkou se nám často předkládají nestydaté lži, když jsme uservírováni Armine a Rozhauptnerová, noste na stůl. Mně ovšem při hříchu lži nepřichytíte. Milý Manuel, který mi byl i přítelem, byl také lump a darebák, zvláště co se týkalo žen. Nezacházíte až příliš daleko? To musíte rozhodnout sami. Víte to lépe než já a jiní u stolu vědí víc než vy. Teď vám ale opravdu nerozumím. Vyprávil jste mi, doktore von Beste, že jste v této kryptě už celé roky nebyl. A přece jsem se den po otevření sarkofágu stal nepřímým svědkem vaší hádky. O co šlo? Do toho nikomu nic není. Mrtvý Manuel měl u pusy pěnu, viděl jsem to. V úmrtním listě stálo srdeční zástava. Byla to zástava. Geralty? Ariberte, na tvém místě bych radši mlčel. Já bych to prosil bez těch mrtvých zvířat, jsem přece vegan. Vezmu si to. Jak to tak bývá, Manuel podle všeho nebyl sebevrah. Manuel se k smrti ani neužral, ani neuchlastal. Manuel se jednoznačně stal obětí vraždy.
Tedy, jestli si chcete hrát na Erkela Poirota v sutaně, tak vám musím říct, že originál je lepší. Ano, také bych řekla. Vy byste to zahrál lépe. A proto je dobře, že jste se dal k filmu. No, k filmu? Armine, přivez to. Děkuji. Armine, a teď mi dej laptop, prosím tě. Nebo se chcete radši nejdřív najíst? Zbytečně nás nenatahujte, prosím. Dobře, tak se na to podíváme. To není možné. To je webová kamera, ano, tamhle nad oknem, tamhle. A co to má být? Proč jste ji sem dal? To jsem nebyl já, ale naše místní pobočka Štázy. A Riberte, ty? Cože? Kde jste sakra vzal moje heslo? Trvalo mi to skoro celé 2 dny, než jsem na to heslo přišel. A pane von Beste, jak to vůbec víte, že pan Švenke byl u Štázy? To je jiný příběh. Skutečně, Gero, skutečně. Říkal jsem, abys byl sticha. Domnívám se, pane Švenke, že jste sem ty kamery přinesl, abyste okoukal Manuelovi tajné restaurátorské techniky, vidíte? Ano. Ale ten hrozný tyrolský patlal se vždycky při práci schoval za závěsy, takže mu prostě nebylo ani trochu vidět pod ruku. Tak jste zíral na obrazovku. Nesmysl. Nepoužil jsem tu kameru od té doby, co jsem zjistil, že mi vůbec nijak nepomůže. Proč jste ji znovu neodmontoval? A jak asi? Castel Nuovo jako by tady v kryptě přirostl k podlaze. Dokonce nechodil ven ani na jídlo, jak víme. Webová kamera pana Švenkeho, kterou tu instaloval, byla nastavena tak, aby každých 15 sekund udělala fotografii. A to je za 6 týdnů 240 tisíc fotografií. Pozval jsem všechny, kteří se na těch fotografiích objevují. Jeden z vás má Manuela Castelnuova na svědomí. Vím jenom, jak to udělal, ale nevím, kdo. Proto mi musíte pomoct fotky interpretovat. Například... Rozhauptnerová, doneste našemu veganovi ještě jeden předkrm a hodně šunky. Děkuji, ne. Chápu, z cizího chutná lépe, že? Proto snad ještě zdaleka nejsem vrah. Ale motiv jste měl, vždyť vám Manuel sebral dobře placenou práci. No, to je nesmysl. Promluvme si o vražedné zbrani. Fungus phosphoricus arabicus, jedovatá houba, že, doktore? Vražedná zbraň? Ano, je to tak. Také u vás byly při vloupání odcizeny egyptské umělecké předměty. Ano. Jen umělecké předměty nebo i houbové kultury, které jste podle požadavku NDR přivezl? Odevzdal jsem všechny vzorky na příslušná místa, když byl další vojenský výzkum zastaven. Proto nechápu, pořád se s tím chvástal, ne? Tu loupež jste jen předstíral, abyste vysvětlil zmizení houbových kultur? Já vážně nejsem Manuelův vrah. To jsem také netvrdil. Ale víte, co se říká, pane Švenke, kdo jednou zalže, tomu už nikdo neuvěří. Mám ještě tolik otázek a takový hlad. Musíte mi vysvětlit následující. Juliano, byla jste tu častým hostem. Byla jste Manuelovi nakloněna? Manuel a já jsme se milovali. Cože? Manuel byl tak něžný a otcovský. Cože, ty taky? Jen nedělej, že jsi o tom nevěděla. Já jsem o vás dvou věděla. Viděla jsem, jak si po něm pořád lezla. Nedala si mu chvíli pokoj. Možná to bylo tím, že ke mně se tak otcovsky nechoval. No, víš, Manuel byl prostě zatraceně dobrý milenec. Takže ty jsi s tím chlapem fakt spala? Ano, Kajo, ale když ne já, tak kdo? Mimo to, kdo mi říkal, že láska osvobozuje a tak dál. Tak jsem si dopřála svobodu. Vy jste o tom nevěděl, pane pastore Hape? Mám fotku, na které jste v nepastorském rozpoložení.
Už se nenechám odbít, už se nenechám odbít. Pověz mi, kde jste to dělali, kde? Tady na tom leno, tak pověz mi to. Samozřejmě jsem to tušil a promluvil jsem si s ním. Slíbil mi, že ten vztah ukončí. No, Manuel a sliby. Ano, paní von Bestová. Předpokládám, že mě na té či oné fotce z té sbírky máte taky. Je to tak? Ty taky? Ano, já taky. Ani já jsem nedokázala odolat Manuelovu kouzlu, tak jako žádná z nás. Není divu, že tolik pánů tvorstva tak zatrpklo. U vás se divím, doktore Beste. Jste přece rozvedený. Ale když si pamatujete datum rozvodu tak přesně, to musel být buď radostný nebo smutný den. U vás platí to druhé. Jemu nebylo nic svaté. A i náš šlíman z Harcu, pan Aribert Švenke. Milý pane Castelnuovo, jsem rád, že u vás v Itálii se vám daří. Byl nejen snaživý špion, ale i rozhněvaný ctitel a mstitel. Vidíte. Do toho vám je kulový starý Blaškový vy, kněžoure nenažraná. Tak. A co se mě týče, odteď mlčím. Přiznej to, Ariberte. Jen to přiznej. Já vím, že posíláš Frederice milostné básně. Cože ty? Každý, kdo je tady, měl svůj motiv. Každý z vás může být vrah, případně vražetkyně. Před týdnem jsem vás všechny pozval na jídlo do krypty, ve které byl zavražděn Manuel. Tehdy byl tady v kryptě ještě jed. To ale věděl jen vrah či vražetkyně. Pozvání jste přijali všichni. Neodmítl ani vrah, protože by se tím stal podezřelým či podezřelou. On, případně ona, nechtěl či nechtěla, aby se nevinní či ona osoba sama nadýchala jedu, který byl na jednom z těchto sloupů, a proto musel jed ještě před dnešní večeří z krypty honem rychle zmizet. Do předvčerejška byla tato krypta policejně zapečetěna. Ale včera o 10:30 byly pořízeny tyto fotky. S těmi mi musíte pomoct, nevím, kdo to je. Juliano, jste to vy? Ne. Pane faráři, to je absurdní. Manuel byl otec mého dítěte. Nechtěl ho. Pořád mi vyčítal, že jsem si měla dávat větší pozor. A navíc je těhotná. Po vloupání do domu Ariberta Švenkého se tam tenkrát na zahradě našly otisky ženských nohou. Juliano? To vloupání jste spáchala vy a jako odbornice na houby jste jed přinesla sem a umístila ho na sloup. Ne. Proč jste zabila otce svého dítěte? To už stačí, pane faráři. Také si myslím, paní von Bestová. Měli bychom si teď dopřát něco malého na zub. Jako předkrm tu je jihotyrolský obložený talíř z Manuelovy spižírny. Prosím, dobrou chuť. To je vážně nechutné. Možná, paní von Bestová, možná byste naši konverzaci mohla obohatit o svou verzi před chvílí zmíněného příběhu, ano? Do mojí minulosti vám nic není. Toto jsou pánové Aribert Švenke a doktor von Best před odjezdem na expedici do Egypta. No a co? Znala jste je už tehdy? Proč to chcete vědět? Proto. Můj mladý přítel Armin, který dělal rešerše, to přehlédl. Díky bohu jsem byl včera v archivu a objevil jsem to. To jste vy, paní von Bestová, ne? Ano. A? Armine, buď tak hodný a přečti nám titulek. Oči mi neslouží. Další fotka zloučení s naší egyptologickou expedicí. Mistryně NDR na divoké vodě Frederika Millerová. Millerová? Dobře. Gero, předtím si říkal, že to je jiný příběh. To není jiný příběh. Ano, já jsem před 20 lety po krátkou dobu nebyla jen s Gerem, ale dokonce i s Aribertem. Můj bože, byla jsem tehdy mladá, naivní, lehkomyslná. Co ti dva nevěděli a co neví až do dneška, byla jsem těhotná. S kým? To jsem nevěděla. A nevím to ani dnes. Ale věděla jsem se rozhodla pro Gera. Byla jsem do něj zamilovaná. A měla jsem strach, že ho ztratím, když to dítě třeba nebude jeho. Oba zůstali v Egyptě víc jak rok. Porodila jsem a
Pak jsem dítě odložila. To tehdy v NDR nebyl problém. A když se vrátili, tak jsem si vzala Gera. Celé ty roky si mi nic neřekla o mém dítěti. Buď konečně zticha! Během těch let jsem na svoje dítě často vzpomínala. Po rozvodu jsem ji začala hledat a díky bohu jsem ji brzy našla. Už rok pracuje u mě v lékárně. Juliano, já vím, že tě teď Manuelova smrt asi moc bolí. Ale jednou to pochopíš. Musela jsem to udělat. Manuel byl přitažlivý a úžasný muž, ale byl naprosto bezcharakterní. Nestyděl se udržovat současně poměr s matkou i s dcerou. O tom Manuel nevěděl? Jistě, že to věděl. Sama jsem mu to řekla. Dokonce mi slíbil, že ji nechá být. A co udělal? Udělal jí dítě, ten zatracený hajzl. Hajzl, chtěla jsem konečně mít rodinu. Svou vlastní rodinu. Juliano, jsi skutečně naivní. Neměla jsem jenom možnost, jak bych mohla své dítě před tou zrůdou zachránit. Tak proto, ano, proto jsem si sehnala ten jed. Chlap jako Manuel neměl právo žít. Není možné, paní von Bestová, že Manuel vám slíbil, že s vámi bude žít? Nejen mě. Pravděpodobně i Juliáně a Valesce. Jasně. Byl do mě celý udělaný. Jste spokojený, faráři? Pomohl jste k vítězství spravedlnosti. Bravo! Tak se nakonec kletba mrtvé Frederiky obrátila proti její jmenovkyni. Paní von Bestová, Manuel byl ve své náruživosti především člověk. A jak se píše v Bibli, všichni lidé jsou jako tráva a jejím žencem je náš pán. A tomu jste se pletla do řemesla. Juliano, Manuel chtěl mít každou. Byla bys k smrti nešťastná, on by tě zničil. Ty jsi to neudělala pro mě. Udělala jsi to hlavně pro sebe, tak jako všechno. Strčila jsi mě do ústavu, překážela jsem ti. A vytáhla jsi mě odtamtud, protože jsi měla špatné svědomí. Ty a pořád jen ty. Nenávidím tě, nech mě na pokoji. Juliano. Nech mě! Armine, zůstaň tu. Potřebuje čas. Teď potřebuje svého otce. To, že jste porušil svůj slib o kriminalistice, vám odpouštím. I to, že jste pro naši církev nezískal žádné nové ovečky. Naopak, vám gratuluji. Svůj úkol jste splnil dokonce na výbornou. Vím, že jste o ničem neměl ani tušení. Nebohý pastor Happe je zcela vyléčený ze své ekumenické horečky a dokonce nechce dalších 20 let žádného katolíka ani vidět. A už vůbec ne z Bavorska. A už vůbec ne z Bavorska. Rozladila mě jediná věc, Kvído. Happe se výslovně o vás vyjádřil jako o muži řešícím obžerstvím. Jež označil za typicky katolický poklesek, co říkáte? To je přesně můj názor, milý Kvído. To si od něj rozhodně nesmíme nechat líbit. Proto jsem mu také slíbil, že vás pošleme na 40-denní postní kůru. Ano, jako náš pán Ježíš Kristus. Ale ten hned odtamtud pláchne, říkal Happe. Co si ten člověk myslí? Já vím o místě, řekl jsem mu, odkud se pláchnout nedá.
přijď Ježíši, buď hostem u mého stolu a požehnej těmto darům.